Je to jen takovýhle šílenostem, jaký tady právě vidíte. Těžko říct, upravuje se zase nájezd, možná nám nějaký pit brodel. Kluci stále zkoumají rozjezdy, nájezd dobírá, který jsou úplně v pohodě. Dopadová, takže to mokrý, to nesmí to dýho, dobře se zase nám všechno. To je freestyle, to je taková disciplína. Tak jo, dostal jsem další zprávu.